je jeden z málo toho znám, kdo ještě jako jezdí na normální závody. Tam, ten se schákal teďka. Ne, tenhle, co to poslou? Je tenhle. Ten, co tam by peskářal, ten by s touhle sestavou nám nemůže na normální závody. To je moc slabá. V tom dlouhém nevědělí prostě, jo. Protože v jelmi, ale stejně jediný, kdo musí mít čvorky snad. Musí ještě někdo, ale... Poslední mají nové kartesy. Tak skáču normálně, jestli můžu. Skáču. Jo, on má dobrý prvek.